Ahoj, já jsem Logi.cz a vítám vás u mého druhého videa z mojí Minecraft Let's Play série. Začínáme už v dolech. Před tuto video už točím na po 10. A tak doufám, že už to vyjde, protože už jsem z toho fakt dost na nervy. A když jsme si tu těžili a já jsem si povídal bez zaplý kamery, nebo kamery prostě mikrofonu, tak jsem tady našel nějaký rudit a to zlato. Nic moc se nezměnilo. Bydlíme, nebo jsme furt v takové té jeskyni a asi jdeme začít kopat jednu z těch cest. Ať se rozvíme, co tady máme. V tomto dnešním videu jsem si dal za úkol natočit, co to melu, najít nějaký diamanty, docela by se nám šikly a já doufám, že se nám snad něco podaří najít. Takže budeme kopat a kopat a kopat a kopat a kopat, dokud něco nenalezneme. Takže tady máme lapis lazuli, tak ten si vykopeme všechen, protože teď od nové verze 1.8 se potřebuje lapis lazuli na enchant. Přemýšlím přemýšlím do prkna. Přemýšlím o tom, že jsme našli dia. Já doufám, že se teď neutopím. Vyplavu tady někde takhle nahoru. Au. Aha. Výborný. Jej. Takže tady máme pláž. Tady jsme kutali první strom. Asi přibližně by to mělo být tudy. Za chvilku jsem zpět, jenom si tady něco. Takže jsem to zpět. Přepnul jsem si na verzi, kde mám minimapu. A tady někde jsme minule viděli ten kanion. Tady. Takže teď půjdeme jen a jen rovně a dostaneme se k tomu kanionu, což tam dole budeme mít základnu a tam, tyjo krávy, to jsem ani nevěděl minule. No nic, tady teď půjdeme furt rovně a dole tam budeme mít vlastně cestičku dolů a budeme tam si najdeme naše věci. Počkat, ten creeper možná zničil ty diamanty. Ach jo. No, nevadí, máme času dost, když tak si nakopeme někdy nějaký jiný, nebo další. Prostě. Pardon, omlouvám se. Vidíte moje profesionální skilly. Jsem asi ta největší lamka na světě, co může být, takže si už dojdeme podle dead pointu. Zmáčkal jsem špatné tlačítko. A ještě... No ale... To už si ze mě děláte srandu, ne? Trošičku fakt, lamička. Trošičku. No, doufám, že tady neplácám jenom nějaký blbosti. Tak. A... Pokusíme se tam slézt. Opatrně. Tady skočíme do vody. Tak. Kde máme vchod do té naší jeskyně? Tady. Takže tady vlezem. No, to si tady necháme. A půjdeme dolů. A tam si najdeme nějaký ty věci moje. Ach jo. Takže šli jsme furt tady cestou dál. Jo, teď hodinu budeme plavat.
Polovinu věcí určitě mají chodbou Creeper, což budu úplně mega šťastný. Takže počkat, dáme si boty. Musíme si trošku zase poskládat inventář. Osvítíme si to tady. Tady něco bylo? Nebyl to pavouk. Pavouku. Docela dost se bojím. Nemám rád. Když tak mi do komentářů napište, jestli bych mohl přes tu dobu, co těžím, jestli bych mohl mít vypnutý příšery, jestli by vám to nevadilo. Kdybych mohl, dost byste mi to ulehčili. A já doufám, že teda koukneme se, jak dlouho nahrávám. Že vezmeme si druhý krumpáč a tady si natěžíme ten iron a teď si kopneme ty dia. Mám 3D resource pack, to jsem zapomněla taky zmínit už v prvním díle. Doufám, že vám to nevadí a asi jdeme kopat dál. No, takže tady jsme se trošičku zdrželi, trošičku víc. Tady jde zombík, no, ten nám nějak extra nevadí, počkejte, malinký moment, ještě si zapnu zvuky, nepřátelští hráči, bloky, přátelští okolí, hudbu dám na minimum, takže to bude asi tak všechno. A viděli jste pěkný buk, jste mohli vidět, co bylo přede mnou, je tu někde láva. Budu kopat teď radši se shiftem, protože bych pardon. Nerad bych teď umřel. Jo. Přesně to, co jsem čekal, takže vezmeme si tady nějaký okolo materiál. Doufám, že teď, když takhle to kopnu, takže se to celý tady sesype. Takže je tu dost redstone. A přemýšlím o tom, že bych udělal jednu jednoduchou věc. Asi bych si šel nahoru vyrobit čestku a dát si do ní ty dia. Protože fakt nerad bych o ně přišel, pardon, špatný tlačítko. Mám 4 dia, takže fakt nerad bych teď umřel. Jo, tak my to nepřeskočíme. Tady takhle zastavíme lávu. Tady žádná není. Tyjo, my to jsme docela... Tyjo, lávový králové. Tady doufám, že nic není. Pohodě, v cajku. Si tady vykopeme to uhlíčko. A budu hrát asi jenom na tu verzi, kde mám tu minimapu, protože viděli jste moje profi skilly, že 2krát za cestu pro věci se zabiju, takže asi nebudu riskovat to, že bych o ně přišel v dalších dílech, jakoby. Takže tamhle jsem viděl zombíka, toho bychom se
teoreticky ještě mohli zbavit. Au, ty hajzla. Nevadí, vypijeme si hubovou polévku. Máme je creeper, takže asi odsaď co nejrychleji zmizíme. To by bylo asi tak to nejvhodnější, co bychom mohli udělat. Tady se takhle zastavím. A mohli bychom třeba začít kopat tady dalším tímto směrem. Pardon. Přemýšlím o tom, že tak dia jsme si dali za úkol, ty máme, takže takhle. A už bych si šel postavit ve třetím díle třeba nějaký barák nebo nějaký menší příbytek, který by byl jak hezký, tak i dost velký na to, aby se mi tam vešly některé věci, které bych potřeboval. Takže si nakopu asi tu ty bloky. Čekejte. Víte co, postavíme to z normálního materiálu a bude. Tak zkusíme ještě kopnout, jestli tady nebudou nějaký dioše. Poštěstilo by se nám, hodilo by se nám, jasný, ze začátku všechny dia dobrý. Takže tady nakopeme pár bloků. Slyšel jsem netopíra, jak ho tady něco zabilo, nebo on se o něco zabil. Takže se docela dost bojím. Celý zechcenej. Tak. Slyším lávu ve sluchátkách a doufám, že není někde blízko mě. Protože jinak umřít nechci, jakože. Tak, tady v tom tunelu asi nic nebude. Tak si zajdeme nahoru a koukneme. Ježíš, zase, pardon, pletu si to. Takže tuto je takhle rozkopu, aby jsme mohli chodit do těch. No vlastně to ten branch mine se už používat nebudu. Takže tady si zatím ještě pro teď tady dopálím nějaký ten iron. Udělám si brnění ironový. Tak. Jo, meč si udělám. Lopatu a sekeru. Tak nejdřív uděláme teda sekeru. Takže toto tam vyhodím, toto tam taky vyhodím. Máme železnou sekerku, uděláme si železnou lopatku. Krumpáč máme, kamenný meč tam vyhodíme a uděláme si, no meč. Kapalice, teď to bude vypadat jako palcát. Docela hezký. A uděláme si nějaký to jídlo. Tady si teď udělám kalhotky. Tak, hezky. To bychom mohli mít. A jak si zkusím trošku pohrát s inventářem. Andezit nepoužívám, ten vyhodím. Ten se mi nelíbí. Díroři, ten si asi nechám. To nechcem. Vypečeme si pak nějaký to maso, tuto taky nechcem, tuto taky nechcem. Ježíš, ne, já jsem tam zahodil polívku. Výborně, teď jsem to vykopal. Teda,
vykopal, teď jsem to všechno sebral. Ne. Tak, to si nechám. Všechno si, tu dám sem. Kouknu se, kolik natáčím. Už to má 15 minut a něco, takže asi si dodělám takhle, dodělám si helmu, udělám si ještě jeden náhradní krump a takhle si uděláme krumpáč náhradní a to by mohlo asi prozatím stačit. Ještě tady jeden kamenný meč tam vyhodím. Ještě si tady udělám polívky. A to bude asi tak všechno. Vím, říkal jsem, že ještě vypeču tuto, si zatím vezmem a vypečeme si to když tak někdy jindy. Takže já se s vámi rozloučím. Jo, dobrý. Ale... A... zatím čau.